dělat cash, abych se měl líp. Abych byl high, musím pálit weed, nikdo to neseká líp. Musím hrát za mý město a za můj tým, za celý můj gang, ale my nejsme G. Stejně musíme být legendární, jako Young L a Lil B. Už nejsme děti, jsme dospělí. Jsem bílej zmrz, šerem svědomím, si žlutou buchtu jak Jimmy D. Mí sloky nemůžou být levný, nedávám feety za tisíc. Jako Papa Finny musím být nad věcí a skončím, až půjdu pod zemí. A klidně vydám tape ze záhrobí, ale nejsem zombie, musím dělat víc. Protože nikdy nevíš, kdy si pro tebe přijde a skončí tvůj příběh, až si ta čupka přijde. Pro mě budu připravený, že to může bolet shit. A žijem pro dnešek, ztrát na to, žijeme i pro zítřek. A nedávno měl končit svět, bohužel nic netrvá věčně. Třeba pak budem na lepším místě a potkáme se, nebo nebudeme nikde. Nikdo to nemůže vědět, ale já věřím, že karma funguje. A proto myslím pozitivně, já jsem vděčný za každý den, co přijde. Pomodlím se, i když nevěřím v církev, aby jsme tady byli ještě aspoň týden. Tato chvíl 420 ISO connection. Strašidelnější sestavu týmu bys našel už jenom v rapče. Vydělat cash je furt základ, ale i krásná byla může chátrat. Vzpomeň si na divokej západ, teď jsme mi ten západ. Jedu deep jak mob deep, jedu on beat, jedu furt bomby hrozný. Non-stop pracovní tempo, beaty nebyly nikdy tak skvostný. Nebavilo mě stát za zády lidem, kterým jsem byl jenom pro smích. Dělám to pro svý, dělám to po svým, klidně to samý, udělám i posty. Chce to být rychlej, chce to mít výkon, když je cíl blízko, nelítej nízko. Natrénuj výskok, už je ten čas. Opustit hnízdo, 3-2-3 číslo, značí mi sídlo. Západ je hladovej, přináší jídlo. Nejtvrdší rapeři nemají příbor. Underground, Alano výbor. Přilejvám volej do výhně, tak jako císař z Vídně. Všechny ty součástky týhletý písně montuju u sebe v dílně. Bacha, není to pravda, nějak moc si fandíš tak jako fanda. Nejdřív to doutnalo, teď je to vatra. Promyšli moudra, nedávám spatra. Plout, co nejvíc pomalu, žádná flow nemám v plánu. Rychle se stárnout, život stáhnout, jak na voze cigáro. A když si letmo projedu dnešní den, tak se to všechno míjí, už je včerejškem. A včerejšek stal se před měsícem. Oh shit, už mě táhne na 30. Zatím nenašel jsem tu pravou pro sebe, která by chtěla projít se mnou životem. Ale pořád věřím, že tady šance je pro každýho, kdo snaží najít se. A vím, že ne každý má to štěstí, i když jsem ateista, tak se pomodlím. Proto aby lidi na zemi hledali pochopení pro to, čím jsou a kým by mohli být. Nemůžeš věřit, že to jednou bude lepší. Někde v ráji, kde si budem lízat kůlky jak psi. Teď jsme tu proto, aby jsme všechny ty hodnoty udělali lepší. Čím víc věcí se snažím stihnout, tím víc mám pocit, že hodiny jdou. Neuprostně vpřed, teď řeším projekt a zítra jich budu řešit dalších pět. A nedělám to pro posraný cash, a když nějaký bude, tak ho nasypu zpět. Trezor si do hrobu nenarveš, ani prachama nevyláždíš cestu na onen svět. Tak prober se, některý prachy nestojí za ten stres, který ti pořád drží nůž pod krkem. Proto nestuj a hledej i hlubší cíle v životě.